Dobrý den, přátelé! Jsme ve druhé polovině týdne a je čtvrtek 5. srpna těsně po 6. podvečerní a pro vás je tu, jako obvykle, připravený monitor. A když jako obvykle, tak také začneme jako obvykle. Dnes má svátek Kristián a tudíž mu popřejeme vše nejlepší k svátku a k tomu přidáme takové malé vysvětlení, jak pro něj, tak i pro ostatní totiž kde se toto křestní mužské jméno vzalo, neboť jméno Kristián je skvostným jménem s bohatou tradicí, které pochází až ze starého Řecka. I dnes však zní nadčasově, má v sobě jedinečnou noblesu, kterou předává i svému nositeli. Pochází z řeckého slova christianos, které se vykládá jako křesťan, pokřtěný či zasvěcený Kristu. Ačkoliv je toto jméno tak noblesní, tak má u nás všeho všudy sedm nositelů. A nějak tak to bude i s těmi, kteří spolu s Kristiánem slaví dnes své jmeniny. Těmi jsou Milivoj a Křišťan a i tato jména se vyskytují velmi omezeně. A abych nezapomněl, ženským protějškem jména Kristián je Kristína, ale ta má svátek až za tři týdny. Úvod máme za sebou, tak se vehněme do mediálních vod. A hned na začátku se podíváme do Švýcarska prostřednictvím necenzurované pravdy. Švýcarsko? Imám byl odsouzen z kázání rasové nenávisti a podvodu. To by se samozřejmě v žádné zemi EU stát nemohlo. Kázat nenávist totiž ve většině zemí EU je možné, na muslimy se žádná předsudečná nenávist nevztahuje. Podobná kázání jsou zcela běžná v mešitách na celém světě, neboť vlastně jen citují nenávistný Korán. Jsou navíc z pravidla přednášena v arabštině, takže nemuslim jim nerozumí. V tomto případě si však nechali jedno takové nenávistné kázání přeložit do Němčiny. Kontroverzní libijský kazatel Abu Ramadán se bude muset zodpovídat před kajským soudem v Bílu. Státní zastupitelství 68-letého muže obvinilo z rasové diskriminace a podvodu, jak ve středu oznámil. Muž údajně 7. července 2017 v mešitě Ara Rahman v Bílu podněcoval nenávist vůči lidem na základě jejich náboženství nebo etnického původu. Soudní řízení bylo zahájeno trestním oznámením. Vyšetřování trvalo dlouho. Nejprve musel odborník přeložit kázání z arabštiny do němčiny, poté státní zastupitelství získalo znalecký posudek k výkladu toho, co bylo řečeno. Podle zjištění státního zastupitelství Abu Ramadán opakovaně vyjádřil přání, aby určité osoby nebo skupiny osob určitých etnik nebo náboženství byly zničeny. Podněcoval tak nenávist a byl vinen rasovou diskriminací. Případ se stal známým díky zprávám v médiích. Kazatel se zaměřil na židy, křesťany, hinduisty, rusy a šíty. Od té doby na žádost podpůrného združení zastavil své aktivity v mešitě. Abu Ramadán je také obviněn z nezákonného přijímání sociální pomoci. Tato vyšetřování byla podle státního zastupitelství také extrémně časově náročná. Obviněný při vyšetřování nespolupracoval a zejména neodpověděl na otázky týkající se jeho příjmů. Obec Nidau, poblíž Bílu, kde Abu Ramadán žije, podala stížnost pro údajný podvod se sociálním zabezpečením. Libiec oznámil obci, že nemá žádný příjem ani majetek. Podle zjištění státního zastupitelství však muž organizoval poutě a měl tak i nějaký konkrétní příjem. Částečně se však také zřekl přijetí peněz. Z pohledu obžaloby bylo doloženo i neoprávněné pobírání dávek sociálního zabezpečení. Dávky považují muslimové v Evropě za povinnou džiziu. Abu Ramadán obvinění vždy popíral. Mezitím již přišel o svůj bývalý status uprchlíka a azylanta a nyní je ve Švýcarsku díky povolení C. V případě odsouzení mu hrozí deportace. Je otázka, zda vůbec bude deportován. Švýcarsko už je přece jen islamizováno, podobně jako zbytek Evropy. Na druhou stranu se nemusí obávat EU a může ukládat i přísnější testy, než je běžné v Německu, Švédsku nebo Francii. A v těchto zemích by se ovšem nenávistným kázáním nikdo nezabýval. Jdeme dál. Žijeme v zajímavé době, jak jinak to nazvat. Když se chcete něco dozvědět o tom, co se děje ve Francii, tak musíte opustit náš mainstream, ve kterém nic není, a vzít si na pomoc ruský server Fonsk .ru, na kterém napsal svůj komentář Vladimír Prochvatilov pod titulkem Francie, COVID-PASY, pouliční odpor a devalvace moci. Macron je připravován na odchod do důchodu jako obětní beránek. Zvědavec mi ušetřil práci s překladem a včera jej uveřejnil na svém webu. Tady je. Již třetí sobotu po sobě se ve Francii konají velké demonstrace proti vládou nařízeným a parlamentem schváleným COVID-PASům. Zatímco před 14 dny vyšlo do ulic 114 tisíc demonstrantů, před týdnem to bylo 163 tisíc a 31. července dosáhl počet protestujících proti hygienickému diktátu 204 tisíc. Oficiální údaje ministerstva vnitra jsou soudě podle videozáznamu značně podhodnocené. 31. července se po celé zemi konalo 104 a 80 demonstrací. Rozčilení francouzské ulice roste. V Paříži, Marseille, Lyonu a v desítkách dalších měst pochodovaly různorodé průvody, často násilné. K výkřikům svoboda, svoboda se přidala hesla nepřátelská vůči prezidentovi a médiím. Píše Express. V Paříži se hlavní kolona protestujících za skandování ne diktatuře a zpěvu Marsejezy vydala od stanice metra Vilie na náměstí Bastily, kde začaly střety s policií. Tři policisté byli zraněni. Pařížané na trase průvodu otevřeli okna, aby demonstranty pozdravili. Policie v reakci na petardy protestujících použila slzný plyn a vodní děla, aby DAF rozehnala. Deset lidí bylo zatčeno. Během demonstrace vystoupil jeden z vůdců Žlutých Ves, Jerome Rodriguez a kritizoval vládu a média, která vám chtějí prodat vakcínu, aniž by měla sebemenší důkaz o její účinnosti. Druhá kolona protestujících pařížanů, vedená bývalým poslancem Marine Le Pen, který založil stranu Patrioti Florianem Filippo vyrazila z Montparnasu a zablokovala ministerstvo zdravotnictví. Odhodlaní a rozlobení demonstranti byli většinou bez masek, skandovali Macron do vězení a mávali národními vlajkami. Protest se rozšiřuje. Různé politické síly každý den upevňují svůj společný odpor proti vládě. V mnoha městech se k protestujícím přidali komunisté, příznivci La Résistance de France, Žána Luka Melanchona, žluté vesty a odpůrci vakcín. V řadě regionů vedli protest hasiči. V Nánt nesli demonstranti transparent svoboda proti nacistické minulosti. V Montpellier Macron a Big Pharma jeden tým vrahů. V Marzej prezident, poslanci, senátoři, akademici, novináři, všichni zbabělci. Vren nesli demonstranti transparenty: Dejte mi očkování proti fašismu a kapitalismu. Mediální lháři chceme znát pravdu. Podle Floriana Filipa budou demonstrace pokračovat, ale hodně záleží na rozhodnutí Ústavní rady o zákonu o COVID-pasech, který schválil parlament. Pokud Ústavní rada zákon nezruší, dojde k bojkotu institucí žádajících COVID-pasy. Další vůdce protestujících, François Asselino, předseda pro Evropské lidové republikánské strany, vyzval všechny francouze, aby vyšli do ulic a postavili se za svobodu volby ohledně očkování proti covid pasům absurdním, nespravedlivým a zcela zvráceným. Šéf golistické strany Povstaňte Francie, nejvýznamnější organizátor protestů Nicolas dupont aignan zalitý od covid pasů, řekl televizi BFMTV, že změnění omezení ze strany vlády je směšné. Vodítko není tak těsné, ale francouzům se dávají na krk obojky. Jiný vůdce protestu Jean-Luc Melanchon prohlásil, že totální kontrola je absurdní, nedůsledná a nebezpečně bludná. Hlavní soupeřka Emanuela Macrona v nadcházejících jarních prezidentských volbách Marine Le Pen se protestů neúčastní a nikým nevyzývá, ale restriktivní opatření vlády neschvaluje. Předseda národního schromáždění zvolil jinou cestu. Uprostřed vln protestů proti novým opatřením, která nutí kočkování, řídí národní schromáždění svou loď s velkou opatrností. Chceme se dostat k moci, chceme vládnout, řekl mluvčí národního schromáždění Filip Balár. Na 17. sjezdu strany v Perpignan 4. července byla Marine Le Pen triumfálně zvolena do čela národního schromáždění na čtvrté funkční období s téměř 99% hlasů. Marine Le Pen před volbami stranu tvrdě mobilizovala. Poznamenává Lemont. Zabývala se chybami, které vedly k neúspěchu strany v regionálních volbách. Podle nejnovějšího průzkumu: Harris Interactive Barometer for Challenges, by v případě, že by se prezidentské volby konaly nyní, Macron, jehož strana utrpěla fiasko i v regionálních volbách, vedl před Marine Le Pen z 55% hlasů proti 45% v druhém kole. Průzkum ELAP pro BFMTV zvětšil rozdíl mezi dvěma nejpravděpodobnějšími finalisty voleb v roce 2022 na 60 ku 40 ve prospěch Macrona. Tyto výpočty však sotva berou v úvahu účinek hesel Macron a Big Pharma jeden zabijácký tým a Macron do vězení, která hlásala ulice. Tisícové demonstrace proti sanitárním průkazům jsou stále rozšířenější. Nespokojenost v zemi roste. Jacques Attali, který předpovídal vítězství Marine Le Pen v roce 2022, si to všímá a kritizuje také zdravotní průkazy. Ali rusbín prezident pařížské akademie geopolitiky eh, řekl Macron je připravován na odchod do důchodu jako obětní beránek. Šrouby se utahují tak dlouho dokud neprasknou. Macron se stal neschopným, jeho žena Brigitte udržuje vztahy se všemi, ale i na ní je spousta stížností. Většina vlivných lidí ve Francii se od současného prezidenta distancovala došlo k devalvaci moci. Nyní se podíváme do Spojených států ovšem tak nějak globálně. Je rok 2021, ale v Tokiu jsou v plném běhu olympijské hry 2020. Inu časy se mění. Tak si vezměme kruce zvědavce, který uveřejnil komentář Simona Bleka. Nadepsaný: Viděli jste olympijské hry? Pravděpodobně ne. Pro vaši informaci, už to není o sportu. Pozdě večer 17. října 1534 prošla malá skupina protestantských aktivistů pěti největšími francouzskými městy a vylepila po celém městě na hlavních náměstích protikatolické propagandistické plakáty. Aktivistům se dokonce podařilo bezostyšně přibít jeden ze svých plakátů na dveře ložnice krále Františka I., který byl sám katolík. Dokonce se proslýchalo, že aktivisté podstrčili svou literaturu jednomu z králů do kapsy, když spal. František zuřil. Ve své zemi byl vždy tolerantní k protestantům a umožňoval lidem svobodně se modlit v době, kdy byla náboženská tolerance v Evropě poměrně vzácná. Měl však pocit, že aktivisté zašli příliš daleko. Proto je nechal všechny vystopovat a upálit na hranici. Byla to jen úvodní salva v občanské válce, která se ve Francii nakonec rozhořela a byla známá jako náboženská válka mezi katolíky a protestanty. Při zpětném pohledu se jedná možná o jednu z nejnesmyslnějších a nejhloupějších občanských válek v dějinách západní civilizace. Obě strany byly francouzské. Království, které existovalo po staletí a mělo silnou národní identitu při nejmenším od poloviny 14. století. Obě strany mluvili stejným jazykem, sdíleli podobné hodnoty. Dokonce i nábožensky uctívali stejného boha – Obě věřili v Ježíše Krista, obě věřili v nebe a peklo. Jejich rozdíly byly nepatrné, měly odlišné zvyky a rituály, neschodly se ani v drobných detailech, například v otázce predestinace, neomilnosti papeže nebo nadřazenosti Bible nad autoritou církve. Přestože se jejich názory shodovaly prakticky v 95%, jejich pětiprocentní neschody vedly k jedné z nejsmrtonosnějších válek v evropských dějinách. V důsledku tohoto nesmyslného konfliktu zemřeli více než 3 miliony lidí. Trvalo desítky let, než násilí ustalo a francouzská ekonomika se konečně zotavila. O této historii jsem v posledních měsících často přemýšlel jako o historické metafoře naší doby. Není to kvůli míře násilí. Naše vlastní moderní sociální konflikty jsou přece většinou mírové. Nejvíce mě však na dnešní extrémní míře napětí dráždí, že podobně jako katolíci a protestanti z francouzské historie mají lidé tendenci se na většině věcí shodnout. Například naprostá většina lidí v dnešní civilizované společnosti se pravděpodobně shodne na tom, že rasismus je hloupost a neměl by existovat. Zdá se, že právě to by mělo být nejdůležitějším bodem a zřejmým společným základem. Přesto jedna strana říká té druhé. Pokud nesouhlasíš na 100% se vším, co je v naší doktríně, pak si běložský supremačista. A pak následuje šílený konflikt. Školské rady se snaží znovu vymyslet celý vzdělávací systém, a indoktrinovat děti tvrdou, probuzeneckou literaturou. Rozuřené digitální davy se vrhnou na všechny nevěřící a snaží se ničit životy a ničit podniky. A rozuřené davy řádili v ulicích, obsazovali vládní budovy a dokonce vyhlašovali vlastní autonomní zóny. To je naprosto směšné chování, když si uvědomíte, jak úzce se většina lidí shoduje v nejdůležitějších bodech této problematiky. Přesto tento malý pětiprocentní rozdíl způsobil, že se jedna strana zcela vymkla kontrole a začala se de facto dopouštět teroristických činů, vyvolávat strach násilím, hrozbami a zastrašováním ve snaze jednostranně diktovat národní politiku. Kompromis nepřipadá v úvahu, diskuze je vyloučena. Skutečnost, že se většina lidí shoduje pravděpodobně na 95 problému, je zcela irrelevantní. Jejich jedinou taktikou je konflikt. A každý probuzený fanatik se nechal naverbovat jako pěšák, aby vedl nepřetržitou kampaní propagandy, strachu a veřejné podívané, a to včetně celebrit, novinářů a sportovců. Stačí se podívat na Olympijské hry. Nevážně, podívejte se, protože pokud jste jako většina lidí, pravděpodobně jste se nedívali. Televizní sledovanost Olympijských her je nejnižší za poslední desetiletí, protože všichni vědí, že už nejde o sport. Pokud dokážete překousnout extrémní šílenství japonského protokolárního covidového divadla, musíte se smířit s nekonečnou přehlídkou politických protestů. A pokud se do té doby nepozvracíte, budete muset snášet potupné plazení a projevit vysílacího týmu NBC. Například jsme viděli, jak ženský gymnastický tým jedné země lze ještě použít toto slovo. Změnil svůj soutěžní dres na těsná tečka s hlubokými výstřihy v tělové barvě – pro ně je to taková nová smyslná uniforma protestem proti sexualizaci gymnastek. Média to samozřejmě hltají a chválí tyto gymnastky za jejich statečnost a odvahu. Vážně. To už je laťka odvahy nastavena tak nízko, že dostanete zlatou hvězdu za to, že si obléknete flitrovanou kombinézu. A pak se objevili judisté ze dvou různých zemí, Súdánu a Alžírska, kteří se odmítli utkat s izraelským soupeřem s odkazem na aktivity izraelské vlády v Palestině. Ironii osudu je, že to je také stejný důvod, proč chce Ben Jerry's přestávat prodávat zmrzlinu v Izraeli. Žádná polévka pro vás. Tyto příklady však ani zdaleka nevystihují protesty sportovců. Samozřejmě, že během státních hymen se bude hodně klečet, to je tak běžné, že už je to téměř pase. Týmy Národní fotbalové ligy běžně poklekají při hymně, pokud se vůbec obtěžují vstoupit na hřiště. A i když se to snažíte ignorovat, hlasatelé zápasů informují domácí diváky v reálném čase a říkají nám, kteří hráči stojí a kteří klečí. Ještě hůře je na tom Národní basketbalová asociace, kde sportovci na protest rovnou odmítají hrát. Zcela nesouvisející zprávou je, že sledovanost Národní basketbalové asociace, tedy basketbalové ligy, je také nejnižší za poslední desetiletí. Poslední finále sledovalo v průměru méně než 10 milionů diváků, což je asi o 30% méně, než kolik diváků sledovalo v 90. letech minulého století, typickou epizodu seriálu Star Trek – Nová generace. Je to také jen zlomek toho, co finále NBA sledovalo ještě před několika lety. Major League Baseball odmítá být vynechána z tohoto konečného poklesu sledovanosti. Možná si vzpomenete, že nedávný zápas hvězd se měl odehrát v Atlantě na začátku tohoto měsíce. Liga se však rozhodla přesunout zápas hvězd do Denveru na protest proti volebnímu zákonu přijatému státem Georgia, který byl skupinou lidí, kteří se neobtěžovali přečístitech zákona nazván Jim Crow 2.0. Kdyby se někdo obtěžoval si zákon přečíst, zjistil by, že výrazně rozšiřuje volební právo a výrazně usnadňuje lidem hlasování. Ale na tom nezáleží. Jakékoliv změny volebního zákona v roce 2021 jsou Jim Crow a jsou neamerické. Baseball tedy naskočil do vlaku ignorance a uspořádal svůj probuzený protest. Není překvapením, že sledovanost zápasu hvězd klesla na rekordně nízkou úroveň, a to je dobrá zpráva. Tato neutěšená hodnocení jsou důkazem toho, že ultrahluční aktivisté tvoří jen nepatrnou menšinu populace. Špatnou zprávou však je, že se jim podařilo ovládnout významné instituce, jako je školství, média, technologie a velké korporace. A odmítají vidět, že většina lidí jsou dobří, slušní a vyrovnaní lidé, kteří se shodují na nejdůležitějších bodech problému, to je, že rasismus je hloupost a neměl by existovat. Ale 95% schoda jim nestačí. Proto odmítají kompromis. Stejně jako náboženské války ve francouzské historii může neschopnost kompromisu způsobit, že tento směšný sociální konflikt bude trvat roky, ne-li desetiletí. Skončíme se zahraničím a přesuneme se domů do České republiky. A i to následující bude souviset s olympijskými hrami, přičemž nám pomohou první zprávy. Jaroslav Štefec: O pečlivé přípravě akce Záchrana běloruské olimpioničky. V pondělí jsem se zmiňoval o důvodech, které by měly André Babiše vést k vážnému zamyšlení nad jedinečnou příležitostí definitivně ukončit působení Michala Koudelky v Čelebis a nahradit ho jeho dosavadním zástupcem Janem Pavlíčkem. Podotýkám, že Pavlíčková dlouhodobá orientace na imigraci a radikální islám je navíc pro ochranu České republiky před reálnými hrozbami blízké budoucnosti určitě daleko užitečnější než úzce omezené, byť letité zkušenosti z vedení ruského referátu, s nimiž do čela BIS nastupoval její současný šéf, píše na Facebooku Jaroslav Štefec. Blamáš s neuváženou nabídkou víza. A všestrané ochrany a pomoci České ambasády v Tokiu běloruské opoziční sprinterce Kristýně Cimanovské, toho času kde si v Japonsku, kterou ve velkém stylu rozjel minister zahraničí Jakub Kulhánek údajně po dohodě s premiérem Babišem a ministrem vnitra Hamáčkem, jde totiž v plném rozsahu rovněž za koudelkou. I přes jeho úzké medailové sepětí z Lengly, jak olympijsky symbolické, totiž nejspíš neměla bys ani potuchy o tom, že celá akce je dopředu pečlivě naplánovaná a připravená a že Cimanovská je instruovaná, aby požádala o azyl v Polsku. Tam ji podle všeho v blízké budoucnosti čeká výnosné angažmá známé figury v hodně rozšiřující panoptikum polské skupiny tzv. běloruské opozice. Značka opoziční běloruská olimpionička se dobře prodává a určitě přitáhne jak lidi, tak peníze. By směla o připravované operaci informovat premiéra ještě předtím, než Kulhánek rozjel politicky trapné a organizačně nesmyslné nastavování hrudi Českého státu na obranu Cimanovské, které je celá Česká republika a její trapná nabídka navíc celého stejná. Pokud tak její šéf neučinil, buď o této operaci nevěděl, což je ostudné, nebo naopak věděl a přesto nechal premiéra, aby byl zavola. Což není jen ostudné. Je to fatální chyba, která by měla definitivně spečetit jeho osud. Pokud by totiž Andrej Babiš se znalostí věci přece jen cítil potřebu se v této věci verbálně angažovat, mohl se připojit k Macronovu prohlášení, že by byl šťastný, kdyby Evropa udělila Cimanovské azyl, což je vyjádření zcela hodné státníka evropského dosahu. Mimochodem, o pečlivé přípravě akce záchrana běloruské olimpioničky svědčí mimo jiné i perfektní načasování a koordinace útěku její rodiny z Běloruska. Té sice ve výjezdu nikdo nebránil, ale slovo útěk je mediálně zajímavější. Tak nějak zanechává večneráři pocit, že by jinak byli všichni příbuzní Cimanovské po jejím neodletu domů okamžitě popraveni. Nejspíš osobně krvežíznivým Lukašenkem, a to pistolí věnovanou mu Vladimírem Putinem. U toho následujícího příspěvku budete mít na začátku pocit, že odcházím opět do zahraničí, do Rakouska, Ovšem není tomu tak, ono se nás to velice citlivě dotýká. No jen si poslechněte, co napsali seznam zprávy. Šéf Ernste chce, aby klienti ze svých úspor zachránili firmy v potížích. Z toho článku vám část poskytnu. Krize těžce zasáhla mnoho společností. Potřebují další kapitál, jinak budou nuceny své podniky prodat. V Rakousku přišli s návrhem, jak jejich situaci řešit. O co konkrétně jde? Úvěry nepomohou v situaci, kdy už firmy žádný kapitál nemají. Tohle je nesmírně důležité, protože pokud byla ekonomika vypnutá a v situaci, kdy firmám klesají zisky, nepomůže, když budeme poskytovat další úvěry. To říká od ledna 2020 předseda představenstva Ernst Group, 52-letý Bernard Špalt. Mimochodem, Erste Bank je matka české spořitelny. Ovšem, jak je pak české, že? No, tenhle Špalt pokračuje. Nastala tu velice zajímavá situace, kdy na bankovních účtech je k dispozici obrovské množství peněz, protože míra úspor se zvyšuje, a to i v České republice protože se všichni bojí, jak se krize vyvine. A na druhé straně firmy potřebují vlastní kapitál. Navíc tyto peníze, které jsou k dispozici na bankovních účtech, nejsou nijak úročeny, protože úrokové sazby jsou buď záporné nebo velmi nízké. Abychom tuto propast mezi střadateli a těmi, kdo peníze potřebují, překlenuli, předložili jsme v loňském roce našim politikům návrh na legislativní řešení, v rámci něho by mělo být možné, aby tyto peníze byly k dispozici firmám, do níž by mohli běžní lidé investovat se slušnou perspektivou, že na tom vydělají. Malé a střední podniky mohou takový kapitál přijmout, aniž by se museli bát, že nakonec budou nuceny svůj podnik prodat. Protože v České republice, jako v Maďarsku, je hodně rodinných podniků, které jsou hrdé a nechtějí se nikoho o nic doprošovat, Nechtějí, aby jim stát říkal, co mají dělat, prostě potřebují kapitál. Otázka zní: Jak je počítáno s nějakou státní zárukou? A ten špalt říká: Ne, žádná záruka není potřeba. Možná na začátku, kdy bude nutné přesvědčit lidi k účasti, ale chci říct si tohle. Firmy v našich zemích, a to platí konkrétně i pro Českou republiku, mají do budoucna velmi dobrou perspektivu. Z této krize výjdou silnější. Teď ale potřebují přístup ke kapitálu, takže pokud jim jako soukromý investor budete věřit, a já bych jim věřil, a budu do nich investovat, budete tak těžit z jejich růstu v příštích letech. Na státní záruku zapomeňte. Stát v mých očích nikdy nebyl dobrým investorem, myslím to vážně, ani banky nejsou dobrými investory. Myslím, že dobrými investory jsou soukromé osoby. A myslím, že pokud věříte v naší ekonomiku a budoucnost naší ekonomiky, pak byste měli investovat a měli byste jednat. Za pět let pak můžete získat návratnost třeba 30, 40 nebo 50 Věřím tomu. Nejde přitom o nějakou formu spořícího účtu. Proto musíme přijmout legislativu, která tyto fondy umožní. A my to máme všechno na stole. A politici s tím souhlasí. Nemá to žádné mínusy. Jen potřebujeme trochu více sebevědomí. A myslím si, že potřebujeme na naše politiky vyvíjet větší tlak, aby změny provedly. Jen čekat a diskutovat a pořádat další schůzky nestačí. Musíme jednat. Tohle hrozně smrdí. Slyšíte to? Je potřeba vyvinout tlak na politiky. Je potřeba přijmout novou legislativu? A politici s tím souhlasí. Tak si uvědomme, že v těchto demokracích už přišli na to, že by ty peníze středatelů v bankách zmrazili a zestátnili, což není Syfy. Nedávné zkušenosti z Řecka a Itálie a také Kypru mluví za vše. Ovšem tohle je daleko elegantnější. Opravdu to stojí za pozornost. Banky přece už dávno pracují s vklady střadatelů uložené na nulový úrok, tak, že je půjčují firmám za podstatný úrok. A počítám, že hlavně těm perspektivním nějakému lůzrovi přece nikdo nepůjčí. Finta Ernste v tomto případě spočívá v tom, plně se zbavit odpovědnosti, respektive přeložit ji na střadatele, který ponese riziko za rozhodnutí, které bude dělat banka, Výběr portfolia úvěrových podniků, výše úroků, podmínky úvěrování a tak dále. Střadatel, včetně těch malých, kterých bude většina, tak bude ručit svým majetkem za něco, co nemůže ovlivnit a v případě ztráty nemá šanci dostat svoje peníze zpět, jak je tomu v případě dnešních bankovních vkladů, kde stát ručí za všechny vklady až do výše 100 000 eur za jeden vklad to je tedy pěkně vykutálený šéfík. Nenáhodou je šéfem oddělení rizik, to znamená, že jeho úkolem je snížit rizika banky tím, že je přeloží na někoho jiného, v tomto případě na středatele, jehož vklad je banka povinna chránit. A ne je hodit na pospas trhu, kde banka bude dál získávat peníze, které si sama určí, bez jakéhokoliv rizika pro ně samotnou. Nějak mi to připomíná, ale jenom připomíná, příběh našich kampeliček. Inu nová doba. Spořivý proletariát a střední stav má zachraňovat velkokapitál. Inu nová doba. Host vyhazuje číšníka. A nyní se podíváme na jednoho velikána naší politické scény – i když, lépe řečeno, jedná se o titánku naší politické scény. A proto mám před sebou parlamentní listy a v nich je dechberoucí titulek: Uskromněte se. Langšádlová vydává pokyn občanům. Budeme jednou jezdit do Gronska na letní dovolenou. Poslankyně parlamentní strany Top 09 Helena Langšádlová si to nemyslí. Svět je prý na okraji propasti. Miliardy tun ledu fuč, povodeň v Německu, pravidelné požáry v Austrálii, i to tornádo na Moravě jsou toho údajně důkazem. Myslete na vnoučata, uskromněte se, burcuje politička. A řešení? Změna klimatu není problém popsaný je na papíru. Kvůli klimatické změně přišlo nedávno Gronsko o 8,5 miliard tun ledu. V zemi, kde bychom v minulých desetiletích a staletích nenašli teploty nad nulou, se nyní naměřila teplota téměř 20C, všímá si v tweetu Langšádlová a zprávy, kterou přinesli seznam zprávy. Vzpomeňme si také na nedávné povodně či větrné smrště u nás nebo v Německu, velké požáry v Austrálii a dlouhá období sucha po celém světě připomíná dále politička s tím, že někteří živočichové a rostliny nám podle ní doslova vymírají před očima. U předvolebních výkřiků ale politička nekončí a přináší i jasná řešení. Máme se prý uskromnit a hledat zelenější cestu, aby i naše děti a vnoučata mohli přenechat planetu svým dětem s nezničenou přírodou, píše poslankyně a důrazně dodává. Je nejvyšší čas, přestat zavírat oči před klimatickými změnami. Ano, ano. Hovoří CML, hovoří centrální mozek lidstva, hovoří Langšádlová. Všimněte si, neříká uskromněme se, říká uskromněte se. Měla by hovořit víc a hlavně nahlas. Konečně by ta topka dostala kýžených 4,9%, a ona by odešla do důchodu a my si konečně oddychli. A nebo by se měla přihlásit v rámci snížení CO v ozduší do kurzu odnaučování dýchání, který pořádá Greta. Úspěšní absolventi dostanou 50% slevu na pohřeb v bioreaktoru. Milá Krasomil Kšádlová. Pojmenování Gronsko je odvozeno od Greenland, takže o co jde? stále vykládáte, vy i vaši soukmenovci, o zelené budoucnosti. A když se Gronsko vrací do své zelené podoby, tak se vám to nelíbí. Jenže odkud to mají takový přežvíkavci vědět, když ona sama, například už 22 let, nemýlím se, dřepí v poslanecké sněmovně a z té, jak známo, nikdy nic chytého nevzešlo a navíc je doplňováno takovými exoty, jako je ona. Jen tak bokem, už upřesnila, kdy hodí tu atomovku na Rusko. Ale podívejme se na to z druhé strany. Je hezké, že si takto vytížená paní najde čas k filozofování ohledně klimatu a navíc je schopna dodávat prognózy ohledně místa našich budoucích dovolených. To je přímo fascinující. Ví vůbec někdo v celé té topce, jaký renesanční člověk mnoha nadání je paní Helena? Ví tam někdo, jak netrpělivě na její výroky čeká celá země? Ona je takový laudát Říkalo se a sněmovnou se neslo, že tabulky SI budou doplněny o jeden prvek, o jednotku blbosti, jeden laudát. S laudátem a je to jako s rublem a červoncem. Červonec platil ve své době víc. Mimochodem, ona je z Černošic, že? Jak se tak na to koukám, tak ty Černošice jsou mimořádně kvalitní líhní blbů. Takže na závěr tohoto povídání mám pro tu paní jedno doporučení, lépe řečeno pokyn. Táhněte už konečně k čertu. A nebo do prčic, ale to radši ne. Obyvatelé toho dvojměstí si takový osud nezaslouží. Tak a kam půjdeme dál? No ano, na novinky. Tam se dozvíme, kam se odebrat, až se zhroutí civilizace. Na Nový Zéland, tvrdí studie. Nový Zéland, Austrálie, Irsko, Island a Velká Británie jsou podle studie publikované v akademickém žurnálu Sustainability nejvhodnější místa k přežití v případě kolapsu globální civilizace. Hodnoceny byly faktory jako možnost pěstování potravin pro své obyvatelstvo, ochrana hranic před masovou migrací či schopnost zachování výroby elektřiny. Autoři studie uvedli, že ke kolapsu civilizace by mohlo dojít z důvodu vysoce propojené a energeticky náročné společnosti. Zažehnout by ji tak mohla třeba vážná finanční krize dopady klimatických změn a ničení přírody, či ještě horší pandemie než pandemie COVID-19. Aby bylo možné posoudit, která místa na planetě Zemi by byla vůči takovému kolapsu nejodolnější, byly jednotlivé země seřazeny podle jejich schopnosti pěstovat potraviny pro své obyvatelstvo, chránit své hranice před masovou migrací, zachování výroby elektřiny a určitých výrobních možností. Na vrcholu žebříčku dle těchto faktorů skončily povětšinou ostrovy s mírným podnebím a nízkou hustotou obyvatelstva. Nejlépe na tom byli Nový Zéland a Austrálie, následovalo Irsko a do pětice nejodolnějších zemí se dostali také Island a Velká Británie. Nepřekvapilo nás, že se na našem seznamu objevil i Nový Zéland. Hodnotili jsme podle toho, že místa musí být schopna uchránit své hranice a musí být v mírném podnebí. Při zpětném pohledu je pochopitelné, že se na seznamu objevily právě velké ostrovy s komplexními společnosti. Zdělil servu Guardian profesor Alec Jones, jeden z autorů studie a ředitel výzkumného ústavu Global Sustainability Institute v anglickém Cambridge. Autoři rovněž zmiňují, že studie vyzdvihuje faktory, na kterých by měly národy zapracovat, aby zvýšili svoji odolnost. Tvrdí, že globalizovaná společnost zaměřená na ekonomickou efektivitu odolnost zhoršuje a že v oblasti potravin a dalších životně důležitých odvětví musí existovat rezervní kapacita. Je zajímavé, jak rychle dokážeme uzavřít hranice a jak rychle mohou vlády učinit rozhodnutí, která změní spoustu věcí. Zamýšlí se Jones nad nedávnými událostmi způsobenými koronavirovou pandemií. Musíme ale v systému zabudovat určitou mezeru, abychom, když dojde ke kolapsu, měli schopnost reagovat a měli rezervní kapacitu, dodal. V globálním plánování Musíme mnohem více začít přemýšlet o odolnosti. Pochopitelně by ale bylo ideální, aby ke kolapsu vůbec nedošlo. Uzavřel Jones. Mohu vám říct, že já znám jedno krásné místo, kam se celá civilizace odebere. A to místo je u nás. Mezi Kunžakem a Českým Rudolcem, to jest poblíž Jindřichova hradce, je Havlova hora, kde je Jakubova rozhledna, a od ní vzdušnou čarou necelých 900 metrů na západ to je. Jedním ze skalních útvarů v lesích kolem rybníka Zvůle je ukrytý balvan kuriózního tvaru. Najdete jej poblíž osady u Panského lesa v trojúhelníku osad Terezín, Nový svět a Valtínov, cirka 200 metrů od zelené turistické značky. Balvan neobyčejného tvaru je považovaný za nejznámější, a nejcharakterističtější skalní útvar přírodního parku Česká Kanada. K Balvanu se dostanete vyšlapanou pěšinou přes louku odbočující od zmíněné zelené turistické značky vedoucí mezi Valtínovem a Terezínem. A až ho spatříte na vlastní oči, poznáte, že zkrátka nemůže mít jiné jméno. Jmenuje se ďáblova prdel. Zajímavou alternativou je však spojit návštěvu Balvanu s návštěvou rozhledny u Jakuba a se zábavně naučným lesoparkem pro děti. Odtud vás ke kurioznímu Balvanu dovede jedna ze dvou naučných stezek s trefným názvem Na Ďáblovu prdel. A opravdu nezapomeňte děti doma, ať ví, do čeho rostou. A od toho Balvanu je to kousek k Pražskému magistrátu. A na řadě je pravý prostor. Tam Monika Hrabáková uveřejnila článek pod titulkem Je LGBT Prague Pride vhodná akce pro děti? Nedávno maďarská vláda schválila zákon, který zakazuje propagaci LGBT osobám mladších 18 let, což se nesetkalo s pochopením u liberálněji založených členů společnosti, a stoprocentně se novela nesetkala s pochopením u naší pirátské strany, která zákon jako další podobně smýšlející zahraniční subjekty neváhá označovat za diskriminační. Ostře se například k maďarskému zákonu vyjadřoval pirátský europoslanec Mikuláš Pexa, který označil Maďarsko za zemi, která pošlapává práva LGBT občanů. Jako každý rok pokud ovšem nejsme uzavření v lockdownu, jako tomu bylo rok minulý, je v Praze událost Prague Pride, kterou piráti, včetně pražského primátora, jak jinak, než podporují. Mimo pražskou radnici jsou velkými sponzory ale i Vodafone a americká společnost Coca-Cola. Primátor Hřib se poté neváhal vyjádřit na svém facebookovém profilu, kde napsal – že na rozdíl od Maďarska můžeme na Prague Pride vzít svoje děti, což je téma, kterému bych se dnes chtěla věnovat. Připadá vám Prague Pride jako akce, které by se měly zúčastňovat děti? Pan Hřib se ve svém příspěvku dost velkohubě vyjadřoval stylem make love, no war, tedy vytvářej lásku, ne válku. A kdybych nevěděla, jak takové pochody vypadají, možná bych mu i uvěřila. Mně ale rozhodně tyto pochody nepřipadají jako vhodné události pro děti, stejně tak, jako bych malým dětem nepustila porno nebo jakýkoliv film pro dospělé. Stejně tak, jako bych malé děti nevzala do sex shopu a neukazovala jim hračky pro dospělé. Protože přesně tak prák prajit z valné části vypadá. Stačí se podívat na jakákoliv videa z akce, na mnoho obrázků, které jsou samozřejmě k dispozici všude po internetu. Stačí se tam jít podívat. Já jsem předčasem v Praze kolem Prák Prajčla a opravdu to nejsou panoramata vhodná pro dětskou mysl. Kožené převleky za psy, chlapy na vodítkách, nahé zadky, někdy i nahého něco víc než jenom pozadí. Už jste se někdy zamysleli nad tím, proč hrdí účastníci LGBT vlastně na akci chodí oblékaní tak, jak na ní chodí oblékaní? Například na mě by udělali mnohem větší dojem, kdyby ti lidé byli oblečeni spořádaně a normálně. Přijde mi, i pro ně kontraproduktivní, aby na akci chodili polonazí a potom drželi v ruce transparent povolte adopce dětí LGBT párům. Je toto vhodný vzor pro děti? Působí takový člověk seriózně? Působí osoba, která veřejně exhibuje na Václavském náměstí jako vhodný adept na adoptivního rodiče? Podle mého názoru je zde potřeba stejný zákon, jako přijala maďarská vláda. Nechme děti vyrůstat v dětském světě. S dětskou myslí, a řekla bych hlavně s nevyrovnanou pubertální myslí přece dokážou podobné věci opravdu zamávat. A mnohdy například kluk, který si myslí, že je dívka a nechá se v útlejším věku předělat, toho lituje a později jeho život skončí sebevraždou. Myslím si, že bychom skutečně alespoň do 15 let věku neměli dětem spát do hlavy šílenosti, jimž dominují možnosti změny pohlaví. Kastrace. Nechme naše děti žít a pokračovat budu ze stejného soudku. Beru si na pomoc parlamentní listy a článek Nemaj mozek, ty pohlaví. Bohdalová zničila Prague Pride. Je to velké. Festival Prague Pride, ke kterému se přihlásil například pražský primátor Hřib, dále pokračuje a bude pokračovat až do neděle. K tématu sexuálních menšin již připoutal pozornost, ale zřejmě ne tak, jak by si organizátoři přáli. Po internetu se začalo šířit video s Jiřinou Bohdalovou, která existenci mnoha pohlaví zcela jasně neuznává. Šířitele této myšlenky jsou podle ní na hlavu a měli by si takové věci myslet pro sebe, místo toho, aby je hlásali. Video doputovalo až k Andrej Babišovi. Až do neděle bude v Praze probíhat pražský magistrátem podporovaný festival Prague Pride. Jak jde čas? K původní zkratce LGBT, tedy lesby, gejové, bisexuálové a transexuálové, začala přibývat na menšin, která má tato zkratka zahrnovat a reprezentace těchto menšin se objevuje i v programu festivalu. Například sebepéče pro trans, nebinární a intersex lidi, nebo v přednášce, co se skrývá pod zkratkou LGBTQAI. Ovšem v době konání festivalu začalo po internetu kolovat také video z rozhovoru Čestmíra Strakatého s již 90-letou herečkou Jiřinou Bohdalovou. V něm se vyjadřovala i k tomuto modernímu tématu, mínila, že celý svět je nemocný a to nejen covidem. Svět je nemocný a naše malá zemička taky, když máme několik pohlaví, když máme mýtu, když máme. já nevím co. Vždyť je to příšerný, vždyť je to proti zdravému rozumu. Já nevím, kde ty pohlaví mám, jestli v podpaží, nebo jestli mi je tatínek zapomněl udělat. Vždyť ty lidi mluvěj blbosti. To mě na tom straší. Mínila v květnu? V květnu tohoto roku. Moderátor namítl, že mají jiný pohled na svět. Ale trošku magor, trošku blbci, klepala si Bohdalová na čelo nad zmíněnými. Tak mě ukažte ty pohlaví, vyzývala strakatého a zasmála se, když si uvědomila, že by to mohlo znamenat i něco jiného a dodala to nemyslím to vaše. A popírala, že by dotyční měli právo myslet si, co chtějí. Nemají, protože to hlásají. Ať si to myslí pro sebe, ale ať to nevykřikujou, tyhle pitomosti. Nemají to dělat. Daří se jim moc dobře. Za nic. Tradila herečka a rezolutně si stála za tím, že to by se mělo změnit. Něco za něco. Dáš ty, něco tady budeme mít všichni. Tak do toho přispěj. Pak si z toho vem. Ale ne, aby tam někdo přispíval a tam ty, který ne. Z toho brali taky. To nejde. Vysvětlovala základní pravidla lidské společnosti. Trošku vyléčit svět. Nemyslet na blbosti, vždyť je to blbost. To je opravdu, já si myslím, že nemají mozek. A nebo to dělají na schvál. Kam až to vydržíme? Odhadovala ještě Jiřina Bohdalová. Video ve zkrácené verzi doputovalo přes internet až k premiérovi Andrej Babišovi, který ho sdílel a doporučoval ve svém profilu se slovy, Došlo mi přes WhatsApp. To musíte vidět. Jiřinku mám rád. Moderátor Čestný Strakatý si na Twitteru rýpl, že účet premiéra Babiše sdílí na Facebooku jeho výstřižek z rozhovoru s Jiřinou Bohdalovou, ukradený z TikToku, s komentářem to musíte vidět. A sarkasticky si povzdechl, v jakých časech žijeme. Co si budem povídat? Ta Bohdálka patří mezi lidi, kteří používají zdravý rozum. Ovšem těch, co jim rozum ubývá, naopak přibývá, jak mezi politiky, tak i mladými. Je mi smutno u toho, když vidím, jakou si naši mladí připravují budoucnost. Z toho, co se děje, se názorně potvrzuje stará pravda. Zkušenost je nepřenosná a každý si musí nabít hubu sám. Vždycky, když na západě vymyslí nějakou naprostou hovadinu, tak se tady najde spousta prestitutů, co nám bude vykládat, jak je to super a ti, co jsou normální, budou označováni za blázny. Zvláště pozdravuji voliče pirátů, když progresivně, tak jedině progresivní blbost zachrání svět. Když je ta česká televize tak skvělý informační kanál, který všechno zná, tak by nám mohl také sdělit, Jestli těch LGBTQ, a já nevím, kolik je tam ještě písmen, není náhodou málo. Nemělo by se tam přidat ještě PNZ, tedy pedofilové, nekrofilové a zoofilové. Vždyť i tihle ouchylové se s tou úchylkou narodili, nebo ne? A co přidat i něco dalšího se stejnou omluvou, třeba gerontofily jako Macron, nebo sadomaso Zase by se vám zvýšilo procento a průvod by byl větší a radostnější a příspěvky od vládnoucí úchylů soukmenovců jistě taky. Mimochodem, byl by někdo schopen názorně popsat, jak vypadá to třetí až šedesáté nebo kolikáté pohlaví? Já to ještě, ať už nejsem mlád, nikdy neviděl. Prosím, prosím, ať neumřu nevzdělán. Jen tak přemýšlím, jak k tomu ta chudinka duha na obloze přijde, že si ji dali do znaku zrovna úchyláci. Ale na druhou stranu chápu, že i ona se za ně stydí, už jsem ji totiž neviděl ani nepamatuji. Navíc by mě zajímalo, ta hlavní pirátská houba v Praze ví, co je? Nebo to má každý den jinak a podle toho, co zrovna je, tak rozhoduje? Takže z něj lezou samé... No, jak to říci slušně... Z toho lze ale usoudit a pochopit jeho rozhodování, nep je tak zmatený a rozerván, že je už delší dobu zrelý pro doktora Chocholouška a není sám. Z předchozího snadno pochopíte, že pokud by piráti a jim podobní přistoupili na to, že máme dvě pohlaví, ztratili by celý svůj program, tedy až na legalizaci drog. Jejich program pro normální lidi tím jsou myšleny všechny ženy, muži a jejich děti, totiž není veškerý žádný. Čím pak to asi bude, že když v Praze vidím to, co vidím, tak se u mě zmírňují antipatie k Saudské Arábii, neptama k tomuto novému celosvětovému moru ve skrze pragmatický přístup. Tak jen tak závěrem. Myslím, že je mimo mísu za to, co paní Pohdalová řekla u toho strakatého ji vynášet do nebes. Vždyť přece řekla jen to, co si každý normální člověk myslí. Ovšem ocenění hodné je to, že z Augustů je jediná, kdo to, tak říkajíc, vypálil na plnou hubu. A to je v téhle branži dneska velká odvaha. A nejen v ní. Celé to tedy uzavřu takto. Skvělé, paní Bohdalová ať vám fyzické i duševní zdraví a zdravý rozum vydrží ještě hodně dlouho. No, myslím, že je nejvyšší čas se rozloučit a nejen proto, že se blíží sedmá hodina a monitor musí tyto rádiové vlny opustit a přenechat je jinému studiu, ale i proto, jaké téma vévodí posledním dvěma příspěvkům. Ovšem díky dvěma posledním příspěvkům mi vytanula na mysli písnička skupiny Ausus a tak vám ji nakonec spustím. Jen mám pro vás milí a stálí posluchači monitoru a vlastně celého studia Kalich tak trochu špatnou zprávu. Monitor, a nejen on, jak bylo řečeno, ale celé studio Kalich, se teď na dva týdny odmlčí, aby se vám zase přihlásilo v pondělí 23. srpna o 6. hodině podvečerní, a bude to jako dřív. Studio Kalich se přihlásí monitorem. Teď už dokonale nazal čas, aby se s vámi rozloučil váš dnešní průvodce na monitoru Ivan Otava. Nasledanou